podstatě nejsem žádný maximalista, takže vám tady nebudu nutit nějaký sektistický řeči, ale přišlo mi, že celkově v české komunitě tady to téma moc nerezonuje. A říkal jsem si, že to zkusím změnit, udělat tady o tom nějakou prezentaci, navázat s vámi kontakt a případně zodpovědět na nějaké otázky. Většinu lidí od toho projektu odradí tady pohled na tenhle graf. Není to moc radostný pohled, co si budeme říkat. A v podstatě jako já nejsem trader a ani mým cílem dneska není vás donutit nebo přimět, abyste si koupili tenhle token, takže se o tom nebudu moc asi bavit. Ale jenom takhle v rychlosti dvě věty na začátku. Ta cena na začátku byla fakt přepal. Tržní kapitalizace se přibližovala Ethereu, což je jako u novýho projektu naprosto nerealistické. A ta cena, která je tam dneska, tak podle mě mnohem víc odpovídá tomu, v jaké té fázi je tenhle projekt. A ta fáze je velmi raná a uvidíme teprve dlouhodobě v následujících letech, jestli se to rozjede nebo ne. No a tím, že jsem tady novej, tak vás ještě na minutu okradu o minutu času a řeknu něco o sobě. A já jsem Lukáš a v podstatě už skoro 10 let se pohybuju v onlineu, primárně jako hlavní analytik v marketingové skupině Proficio. A před rokem jsme založili Databay, kde mimo jiné děláme třeba analytiku mobilních a webových aplikací, takže mám docela dobrý přehled o tom, jak se u nás sbírají data na internetu, jak se pak monetizují a co se s nima děje. A tady tohle mě postupem času začalo trošku trápit a začal jsem přemýšlet, jestli tady nejsou nějaké třeba alternativní možnosti, které by narušily tu monopolistickou strukturu na dnešním internetu. A to mě dostalo vlastně ke kryptu někam daleko za Bitcoin, který jsem znal předtím. No a v Databay stavíme všechny naše projekty na Google Cloudu, takže máme i přehled o tom, jak fungují cloudové technologie a jak probíhá vývoj na tradičním stacku. V ICPčku jsem aktivní už zhruba 2 roky, dostal jsem i nějaké granty od Definity Foundation, která vyvíjí tenhle projekt a řešil jsem nějaký vlastní menší projektíky, nicméně tahle prezentace je o ICP obecně, ne o mojí osobní tvorbě. Tak a na začátku já bych prošel všechny ty 3 inovace v kryptu, aby jsme se dostali na tu stejnou dráhu. Jo. Začíná to Bitcoinem. Tady si myslím, že jsme všichni na jedné vlně a Bitcoin přišel s nápadem, že můžeme posílat transakce. Je to hodně zjednodušený, ale asi všichni chápeme, nemusíme to dál rozebírat. Druhá inovace, Ethereum. Co kdyby jsme do toho blockchainu, kromě transakcí, mohli zapisovat i nějaký pravidla, nějakou pokročilejší logiku, která nám umožní dělat zajímavější věci, takzvané smart kontrakty. Za mě super věc, myslím si, že tady jsme pořád všichni zajedno a od teďka už to bude možná trošku boj. No a v Definity si řekli, že hele, nemá smysl přece vyrábět nějaký další blockchain, který bude jenom trošku lepší než Bitcoin nebo trošku lepší než Ethereum, jako takzvaný Ethereum killers, který dneska vzniká strašně moc a jsou to v podstatě jenom kopie, kde upraví pár parametrů nebo zavedou nějaké drobné inovace a pak jakoby se tváří, že jsou vlastně lepší než to Ethereum. V Definity si právě řekli, že tohle vůbec nemá smysl, dejme těm 2 prvním inovacím uznání a pojďme udělat něco, co odstraní limity, které tady tyhle 2 projekty jako Bitcoin a Ethereum mají a pomůžou naplnit jejich vizi. No a to se jim podle mě povedlo. Já teďka ještě trošku zkusím vysvětlit to, v čem vnímám ty problémy tradičních Web3 projektů nebo prostě jakýchkoliv decentralizovaných aplikací, které běží na blockchainu a potom projdu ty jednotlivé inovace v ICP a řeknu, jak to řešejí. Když si představíme nějaký jednoduchý kryptoprojekt, řekněme třeba nějaký NFT projekt, něco takového jednoduššího, tak vždycky je tam v centru nějaký blockchain, to může být třeba Ethereum nebo Solana. A tady v tom blockchainu je zapsané, že třeba já vlastním tady nějaké NFTčko, nějaký obrázek. Jenomže ten obrázek nikdy neleží přímo na tom Ethereu nebo na té Solaně. Tam je jenom nějaký odkaz a ten obrázek potom leží na nějaké jiné služby, jako je třeba IPFS nebo Filecoin. A
To sice může být decentralizované, ale je to už nějaký oddělený systém, nějaká oddělená infrastruktura. Pokud je součástí té aplikace nějaké rozhraní, třeba kde to NFTčko můžete koupit, nebo kde můžete s ním hrát nějakou hru, třeba nějaké karty s těma obrázkama, nebo něco takového, tak tady to rozhraní skoro vždycky běží na Amazon Web Services nebo na nějakém jiném tradičním centralizovaném providerovi. A v podstatě tady to rozhraní komunikuje jenom s tím blockchainem někde na pozadí. No a nejčastěji používanou autorizační metodu, kterou vlastně prokážete vlastnictví toho, že vlastníte to NFTčko, tak distribuje Google Chrome Marketplace. No a tady na tom se dá tak filozoficky zamyslet, jako kde je to Web3, když na blockchainu nám běží jenom nějaká malá část z toho všeho a všechno okolem je prostě nějak buď centralizovaná služba, nebo je to třeba decentralizované, ale je to prostě nějaká další infrastruktura a zvyšuje to celou komplexitu toho systému, snižuje to bezpečnost. Je to náročnější na škálování, protože každá ta služba okolo má nějaký jiný parametry toho, jak je rychlá, kolik stojí peněz na ní provozovat a tak dál. Takže jednak se nad tím můžeme zamyslet filozoficky, že kde je to Web3, když stejně pořád využíváme tu centralizovanou infrastrukturu, a druhá jsou tam potom ty technické problémy, které zamezují té škálovatelnosti, a který potom trošku narušují i tu uživatelskou zkušenost, jo? Že prostě se tam složitě nějak přihlašuje, což je pro normální lidi strašně náročný. A teďka si pojďme projít ty jednotlivé vychytávky, které mají v Internet Computer Protocolu a které dokážou tady všechny ty věci, které byly kolem toho blockchainu, kolem toho Ethera na tom předchozím slajdu eliminovat. První věc je, že smart kontrakty na ICP dokážou držet všechno na blockchainu. To znamená soubory, uživatelskou identitu, frontend aplikace, i ten samotný kód toho smart kontraktu neboli backend. V podstatě jeden ten smart kontrakt, který se tam říká kanistr, může udržet až 64 GB dat, což většině projektům postačí. A těm ambicioznějším, který to nestačí, tak můžou autonomně vytvářet další kanistry a rozšiřovat ten svůj storage podle potřeby. No a díky tomuhle můžeme skutečně decentralizovat opravdu celé aplikace a nejenom její části, nejenom ten blockchain, že někdo vlastní nějaký token, ale úplně všechno. Což je za mě velmi významný moment. Smart kontrakty dokážou komunikovat přes HTTP protokol. To v podstatě znamená, že já jako uživatel nepotřebuju instalovat žádný dodatečný software, ani žádný hardware, žádný doplněk do prohlížeče. V podstatě se s tím smart kontraktem můžu spojit napřímo přes jakýkoliv prohlížeč, který používám. A tady tohle je dobrý, protože já jako uživatel v podstatě ani na první pohled nemusím vědět, že používám nějakou aplikaci, která běží na blockchainu, můžu se prostě do ní přihlásit třeba na začátek nějakou metodou jako Face ID nebo něco takového. Před zhruba hodinou nebo dvěma tady Adam Sobotka mluvil o tom, že tady ten standard, který mu se říká Web Authentication, žádný blockchain zatím neaplikoval, ale není to pravda, v ICP je to už od začátku a v podstatě to využívá těch tradičních standardů jako Face ID, co máte v iPhoneu a dokážete se jednoduše přihlásit do jakékoliv apky, stejně tak, jak byste třeba se přihlašovali do internet bankingu ve vaší aplikaci. Takhle vypadá nějaká defaultní URL adresa smart kontraktu, je to vlastně IDčko toho smart kontraktu, kterou vám to přiřadí automaticky, ale samozřejmě tam může být nějaká čitelná, jednoduchá doména, na kterou jsme zvyklí. Další je rychlost. S těmahle hodnotama, kdy dokážeme dostat odpověď ze smart kontraktu kolem 100 milisekund a zápis trvá 1 až 2 vteřiny, tak se přibližujeme, hodně silně přibližujeme k tomu, jak probíhá používání tradičních aplikací na tradiční infrastruktuře. Ty cloudy jsou ještě trošku rychlejší, ale s tímhle
už jakoby, když máte dobře naprogramovaný frontend aplikace, tak v podstatě ten uživatel už ani nepozná, že to je trošku pomalejší. Když dokážete třeba nějaké věci aktualizovat na pozadí a trošku skrýt to načítání, tak to v podstatě už funguje úplně normálně. No a pro mě, já kdybych teďka už přestal povídat, tak pro mě osobně by to stačilo tady ty tři slajdy, které jsem ukazoval k tomu, abych se minimálně o tenhle projekt začal zajímat, protože tohle jsou nedostatky, který má, troufám si říct, nevím o všech projektech, ale troufám si říct, že jako všechny projekty tady tyhle nedostatky mají a ICP je řeší. No a než abych vyjmenovával další inovace, které tam jsou, tak jsem si říkal, že pojďme se podívat na nějaký demo, na nějaké jedné konkrétní aplikace, a abyste to viděli naživo a dokázali si to trošku líp představit. Vybral jsem aplikaci OpenChat, těch aplikací na ICP běží celá řada, jsou tam nějaké koncepty sociálních sítí, NFT projekty, nebo třeba hry, rozjíždí se taky DeFi. Ale OpenChat je hodně jednoduchá aplikace, kterou všichni pochopíte, protože každý z nás tady používá nějakou apku, ať už je to WhatsApp, nebo Messenger, nebo cokoliv jiného. A taky jsem to vybral, protože to je první skutečně decentralizovaná aplikace na ICP. Má zhruba teďka 3000 vlastníků. Já jsem jeden z nich. Jsem sice malej vlastník, ale jo. A to znamená, že jakýkoliv update, který tady do té aplikace přijde, tak musí projít nějakým rozhodovacím procesem. A já jako spoluvlastník té aplikace můžu rozhodovat o tom, jestli se mi to líbí nebo ne. Já teďka zruším tu presku a načtu to rozhraní, ať to vidíte naživo. Jo, takže takhle to vypadá. Klasický chat, jsem tam normálně v Safari, nemám žádné doplňky, nic jiného. Můžu tady třeba do naší české NFT community poslat zprávu. Napíšu ahoj, ať to netrvá dlouho. Ta zpráva se pošle v podstatě hned. A kdyby tady teďka někdo byl, tak může odepsat, ale nejsem s nikým domluvený, takže uvidíme. A co bych tomu řekl? V podstatě každý z vás, kdo si teďka založí účet na tady téhle aplikaci OpenChat, přihlašování je jednoduché, napíšete do prohlížeče oc.app nebo použijete tady tohle QR-ko, tak každému uživateli se vytvoří jeho vlastní smart contract. A to je za mě klíčový moment, protože všechno, co já vám tady teďka ukazuju na té obrazovce, tak je v podstatě v mém vlastním smart kontraktu. A ten můj smart kontrakt, když já pošlu někomu zprávu, tak on mu pošle přímo tomu člověku do jeho smart kontraktu a nikdo jiný se k té zprávě nedokáže dostat, jenom já nebo ten příjemce. Takže ani ta DAO těch vlastníků, kteří na tou aplikací jsou, tak oni nemůžou číst moje zprávy. Pokud by chtěli začít číst zprávy, tak by museli udělat takzvaný proposal a já bych musel odhlasovat, že se mi tady tohle líbí. A tady přímo v té chatové aplikaci je jedno vlákno, kde se ty proposaly automaticky posílají a já můžu tady přímo uvnitř té aplikace hlasovat, podívat se na ten GitHub, přečíst si ten kód a přímo tady můžu hlasovat, jestli se mi to líbí nebo nelíbí. A pro mě je tady tohle silný moment, protože pro mě tady tohle je to Web3, nebo řekněme ta inovace, že já můžu skutečně vlastnit a to NFTčko není jenom pak třeba ten jeden obrázek, ale může to být třeba celý ten Instagramový profil, který komunikuje s ostatníma Instagramovými profilama. A je to celá ta aplikace, není to jenom ten jeden obrázek. A pro mě je to důležitý, protože na dnešním internetu vlastně nic takového nefunguje. Máte třeba Instagramový profil a máte k němu přihlašovací údaje, ale ten profil není váš a nejsou vaše ani ty data. A tady v tenhle moment, když já můžu vlastnit svůj vlastní smart contract, nebo řekněme software, ve kterém jsou i ty údaje a budu tam do té doby, dokud já budu chtít, je prostě strašně zajímavý. No a ještě v rychlosti, já bych si tady mohl proklikat někde k IDčku toho smart kontraktu, který je napsaný tady.
A můžu se podívat přes IC dashboard, což je taková webová stránka, kde jsou veškerý data o internet computeru. Můžete si tam jako najít jako výkon té sítě, jestli roste, klesá a tak dál. A můžu se podívat přímo na ten svůj smart contract. A nevím, jestli je to tady teďka dobře vidět. Ani moc ne, ale v podstatě je tam mapa celého světa a tady ty modré puntičky ukazují, kde ten můj smart contract je v tuhle chvíli aktivní. Jo, takže já v podstatě za pár šušňů, já jsem teda za ten svůj OpenChat neplatil, protože je to zatím zdarma, ale i kdyby za něj platil, tak si můžu rozjet za pár kaček smart contract, který je automaticky rozdistribuovaný po celém světě a je můj. A tady tomuhle konceptu se říká deterministická decentralizace, protože jak asi vidíte, tak těch nodů je tam třeba jenom pár, nějaký jako pár desítek nebo něco takového. A je to takový nový koncept, že namísto toho, aby ten smart contract byl aktivní úplně ve všech těch nodech v síti, třeba na několika tisících nebo deseti tisících, jako je to u Ethera nebo Bitcoinu, tak se vybere jenom určitý počet podle toho, aby byla zaručena, že ten smart contracty jsou rozdistribuovány napříč kontinenty, jurisdikcemi, vlastníky datacenter a tím pádem se jakoby zaručí to, že ten smart contract bude takhle hezky rozesetý a kdyby třeba jedna nějaká velká země jako USA to zakázala, tak to prostě pořád poběží ve zbytku světa. Tak já se přesunu zpátky do presky. Nebavili jsme se tady o ceně. Vždycky se říkalo, že hele, na tom blockchainu tady tohle vůbec nemá smysl rozjíždět, protože blockchain je pomalej a drahej. A tady je taková analýza, kdy někdo nahrál 1 terabyte dat na internet computer a na AWS-ko. Můžete hezky vidět, že AWS-ko nic nechargeuje za to, že ty data tam nahráváte. Je to taková trošku past, protože AWS-ko vás potom zase chargene víc na tom, když ty data vytahujete ven. A tady tohle vychází u internet computeru obráceně a je to proto, vychází to z té nátory toho blockchainu, že vy když nahráváte data, tak oni se musí rozdistribuovat po tom celém světě a to je dražší, ale potom, když už tam jsou, tak je levnější je číst. No a tady pěkně vychází, že potom, když někdo tisíckrát ten 1 terabyte tam vytáhl, tak už to tu cenu naprosto pokořilo a tady ta cena u toho ICčka vychází mnohem levnějc. A v podstatě se dá říct, že jakýkoliv projekt, který bude mít zdravý poměr toho, že ty data se mnohem častěji čtou a vytahují, než zapisují, tak bude vycházet levněji na ICčku, než na centralizované infrastruktuře. A když se na tě zamyslíte, tak to je v podstatě velká část projektů, který dneska používáme, jako třeba napíšu blogovou stránku, napíšu článek, ten jednou uložím a přečte si o 1000 lidí, jo? Takže mám dobrý poměr 1:1000. To stejný Instagram, YouTube, TikTok, všechny tady ty platformy takhle fungují. Takže se dá říct, že spouštět něco na blockchainu už nedává smysl jenom proto, že to je decentralizovaný nebo že to je cool, ale i proto, že to může vycházet levnějc. A nevím, jestli znáte třeba aplikaci Slack, to je chatovací aplikace pro týmy, která stojí zhruba necelých $7 za usera měsíčně. A počítal jsem si to na příkladu na vlastním smart kontraktu toho OpenChatu, že já bych za těch $7 byl schopný poslat jako řádově až několik milionů zpráv. A což když jsem si počítal na svůj case, jako kolik já zhruba pošlu zpráv denně, občas nějakou fotku, tak vycházelo, že bych tu aplikaci za těch $7 mohl používat až několik let. Jo, a tady tyhle aplikace, které dneska používáme, pak mají nějakou cenovku, protože tam někdo nahoře si řekne, hele, aby jsme pokryli infrastrukturu, aby jsme zaplatili ajťáky, což je jako důležitý, ale aby jsme zaplatili i salesáky, což jsou armády lidí, marketingový tým, support tým a tak dál, a ty naše skluzavky, co máme v těch kancelářích, tak musí ta naše aplikace stát tolik, aby se nám to vůbec vyplatilo. No a já neříkám, že ve světě decentralizovaných aplikací nebudeme muset platit za nic z toho, ale je tam určitě jako velká část toho tuku,
která se dá odříznout. A taková služba jako OpenChat pak třeba může vyjít něco jako 5 korun měsíčně namísto tady třeba těch 7 dolarů, jako je u těch centralizovaných služeb. No a takové příjemné téma na závěr, integrace s Bitcoinem a Ethereum. Bitcoinová integrace už je hotová, Ethereová přijde v následujících týdnech, možná měsících, protože znáte to, věci se občas spožďují. A v podstatě ta integrace je uskutečněná na úrovni hardwareu, že ty nody, které jsou součástí ICPčka, tak jsou i součástí bitcoinové sítě. A znamená to v praxi to, že ten smart contract na ICP dokáže přijímat reální bitcoiny, nativní bitcoiny na bitcoinovém blockchainu a dokáže je i posílat dál. A tady tohle přináší zajímavé možnosti pro Bitcoin, můžete si to představit jako takovou druhou vrstvu, ale když to srovnáte třeba s Lightning Network, který má nízké poplatky a rychlé transakce, tak tady tohle kromě toho ještě může přinést vlastně mnohem víc, protože se jedná o takovou programovatelnou aplikační vrstvu a dokážeme programovat aplikace, webové aplikace, které budou mít Bitcoin jako nativní platidlo. Jo, ne, že to tam je přidané nějakou platební bránou nebo něčím takovým, ale skutečně nativní platidlo. A na závěr, ještě taková třešnička nakonec, blockchain může být i udržitelný. A Solana se prezentuje jako velmi udržitelný projekt, což je jako asi pravda oproti těm ostatním, ale ICP je ještě o řád níž. A samozřejmě tady tyhle analýzy vždycky vychází nejlíp pro toho, kdo si je objedná. Takže jako otázka, jak se tomu dá věřit, nicméně já jsem se díval na web Solany a Solana například na svém vlastním webu uvádí o sobě ještě horší výsledky, než jim přiznalo ICP na jejich webu, takže kdo ví, třeba je to nakonec docela fér. No a to je za mě všechno, nevím, jestli zbyl nějaký čas na dotazy, každopádně budu rád, když dáte follow na Twitteru nebo napíšete e-mail, já na Twitteru o tomhle projektu hodně sdílím, stalo se to z toho takové moje hobby, takže jsem hodně aktivní a pokud by vás to zajímalo, tak kdykoliv rád vám odpovím na zprávu nebo třeba pokud máte dotaz tady, tak se ptejte. Díky moc. Díky za zajímavou přednášku. Já jsem jenom možná nepochytil jednu věc. Tam vy jste zmiňoval nějaký datacentra, na kterých běží ty nody. Znamená to, že ty nody provozuje jedna společnost, která provozuje ten blockchain? Jo, hodně dobrý dotaz. Já to tady klidně ukážu v tom Exploreru. A je to pozorný dotaz. Není to úplně tak, že všechny ty nody by provozovala jedna společnost, ale skutečně, aby ta síť mohla být tak rychlá a výkonná, tak je tam jeden předpoklad a to je ten, že vlastně vy už nemůžete se do té sítě připojit s nějakým spotřebitelským počítačem, jako mám třeba já tady. A musíte mít fakt jako silný hardware, který už třeba stojí v řádu 100 tisíců. Někteří lidé tady tohle odsuzují, já jsem s tím v pohodě, protože ty aplikace, které dneska používám jako Facebook a tak stejně běží jako v těch datacentrech na nějakých silných strojích a nevadí mi to ani tady u tohle. Ale je fakt, že těch datacenter je potom trochu míň. Je to tady vidět, že těch node providerů, což jsou skutečně ty datacentra, ale nezávislí datacentra, nejsou to jako Google Cloudy a tak dál, je jich tady teďka 85, jo? Což není velký číslo, ale jako s tím, že ten projekt je na začátku, tak nemá smysl, aby jich tam bylo víc. Postupem času jich přibývá tím, jak se zvyšuje adopce a potenciálně oni míří, aby jich časem bylo třeba několik stovek až tisíc. Jo, ono tady zezadu není vidět skoro nic, bohužel, ale já se podívám někde na webu. Ale provozovatelé těch nodů jsou jakoby převážně jako stejná entita, jako vyvíjí tu síť, nebo je to nějakým způsobem decentralizovaný, protože to je pořád docela velká investice a je to hodně dat, že jo, jestli tam jsou všechny JPEGy, kromě těch metadat a tak to prostě je hodně dat. Takže jak moc je to jako formálně centralizovaný? Já nevím, co myslíte tím formálně decentralizovaný? Jakoby ta entita, která provozuje tu síť a která provozuje ty nody, je to jakoby jedna firma, stručně řečeno, nebo?
To je všechno tady vidět? Jo, já to tady bohužel nevidím, tak já se pak podívám ještě na internet. Klidně se na to pak mrkněte, ale tady je vidět to jedno klíčové čísílko, což je jako 85 entit, jo? A ty entity jsou identifikované, což je vlastně klíč k tomu, abychom my byli schopni potom rozeznat, jestli ten smart contract spouštíme na nějakých individuálních entitách, nebo je to jedna firma. Takže je tam něco, jako, čemu se říká KYC pro node providery. Super, díky za dotaz. A díky za přednášku. Mě by zajímalo, jaký služby na ICP používáš jako denodenně nebo minimálně třeba několikrát týdně, typově. Děkuju. Jo, hele, určitě používám třeba ten OpenChat, ale není to zatím něco, na čem by závisel můj život. Pak je tam pár dalších nějakých sociálních sítí, jako třeba Discover. Zeptám se, ty jsi v tom ekosystému, nemáš vůbec přehled, jo? Takže je to třeba ten Discover. A potom jsou tam nějaký další, jako třeba NFT marketplace a tak dál, na kterých se koukám. Ale pro mě jsou toho zatím hodně docela koncepty. Víte, jak je to s těma decentralizovanýma sociálníma sítěma, že vlastně je strašně těžký tam získat ty usery, aby to prostě začalo používat větší počet lidí. Takže jakoby všechny ty apky používám, takže se tam třeba mrknu dvakrát týdně, něco tam třeba napíšu, ale není to tak, jako že bych to používal pořád, protože ta adopce tam zatím není a obzvlášť teďka v bear marketu těch lidí nepřibývá. Takže takhle.